Obecní úřad Liptaň, Tomanek. Horák u telefonu, dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, mám nějaké vánoční stromky na doprodej. A co mi s nima? No jestli byste mi to mohli vyhlásit v rozhlase tam, na obci. No teď chcete prodávat vánoční stromky, kdy to nikdo nebude kupovat, na co? No tak máme tam slevu, já tady mám už připravenou, nebo jestli mě můžete rovnou spojit na rozhlas. Já už to mám větu připravenou. No ne, to nejde, to jak vás tak to přes mikrofon. Jděte, pozor, pozor. Exkluzivní nabídka já vánočních stromků. Jako, tak vy to říkáte... Cena dohodou. No Toto stačí, tady ta formulka. Ale já dívejte si, to vám nejsem schopný vám tak hodit rozhlas mikrofon k tomu, myslíte, že to by nešlo. Tak můžete si to napsat teda aspoň? No. Jednoduše, jo? Ale z toho nemám, to řeknu otevřeně. Normálně to tam stříkněte, někdo se chytí. No určitě. Já teď jedu pryč, ještě navíc, ale to jako věřím tomu, že se někdo chytí teď na vánoční stromky. Vyhlašte mi to. Pozor, pozor. No. Exkluzivní nabídka vánočních stromků. 3 vykřičníky zatím. Cena dohodou. Počkejte. No. Cena dohodou. No a teď musím uvést kdo, protože si budou myslet, že jsem jasné. Kontakt. Jo, udělejte tam smyčku. To podvěží tam je proč, to podvěží. To se nikomu nic neřekne. To stačí jenom přečíst ten telefon, ne? Jo, máte pravdu. No. Dobré, tak díky. No a poslouchejte, no. Ale vy byste mi měl ten rozhlas zaplatit, 20 korun za vyhlášení. A? Máte číslo účtu? No jistě, že máme číslo účtu. Tak já vám to převedu. Co mám, budete převést 20 korun? Dobře, no já se tam stavím, nebojte, já se tam stavím, jo. Neslibujte si o to, že se to nějak chytne, no. Dobře, díky moc. Prosím, dobrý, naschle.